A protože to byl včera fail jako kretén a říkal jsem to kámošovi, tomu se stalo něco podobného, vole. Tak mě donutil včera založit Tinder, vole. Ty král. Tam je tolik lidí, vole, který, nebo tolik, vole, který znám, až prostě si říká, že to není úplně jako, že to nebyl úplně dobrý tah, ty vole, to zase zakládat, vole. Tak tohle asi nedám. Pejny, morfín je víc, dobrý, okej. Okay, vole, za chvíli se tam budu věnovat, vole, akry, jenom tady. To střílí po mně, vole, nebo to střílí jen tak, vole? Takže asi spíš jen tak, vole. Zásek jako kretén. Ale. Onem utíkej, káčo, utíkej, utíkej. Ještě jsem měl tu žárovku na zádech, vole. Tři náboje. Tři náboje. Tohle je hodně risky. Tohle je grý jako kretý. A tamhle nějaká mrtvola, že možná jsem vypnul to, tou žárovku na zádech. Nechci zdát, ty vole. To si nech zdát, ty vole, tohle bylo hodně vtipný, vole. Pán měl plexisklo, vole, pán měl plexisklo, vole, pán si myslí, že je něco víc, vole.